Psal se rok 1996, když jsem poprvé vstoupila do kojeňáčku v Krči a nevěděla jsem, co mě za jeho branami čeká. Pamatuji si na dlouhé bílé chodby s vysokými stropy, pobíhající sestřičky i ohlušující ticho v domě plným dětí. Otevřenými dveřmi na mě hleděly oči dětí, které seděly sami v kovových postýlkách a natahovaly ruce, jen co jsem vstoupila do pokoje. V myšlenkách jsem se tenkrát vrátila do svého dětství. Do doby, když jsem vyrůstala ve skromných poměrech, ale měla jsem mámu, tátu, místo kterému jsem říkala domov. Nedokázala jsem pochopit, proč některé děti mají trpět za nezodpovědnost rodičů a proč musí vyrůstat v ústavech. Byla jsem přesvědčená, že můžu něco změnit, že jen odejít z lítostí prostě nestačí. A tak to vše začalo. Dala se dohromady parta lidí, kteří věřili stejně jako já, že každé dítě si zaslouží lásku a milující rodiče. Nejprve jsme začali podporovat kojeňáčky, potom dětské domovy a následně náhradní rodiče i rodiče, kterým díky chudobě hrozí, že o své děti přijdou. Ale i dnes bohužel stoupá počet případů domácího násilí. Jak je možný, že ženy i děti musí utíkat ze svých domovů a plnit azyláky? Chci, aby se o tom vědělo. Chci, aby se našlo více těch, kteří budou ochotní pomáhat. Nemůžeme vrátit to, co se stalo, ale můžeme některým smutným příběhům dopsat šťastnější konce.